Moji milí, hezký večer. Tak asi to slyšíte, já si myslím, že to nebudu maskovat. Prostě chlap a rýma, to jsou dvě věci, které nejdou vůbec dohromady. Nicméně jsme si všichni vysvětlili, že je to jen a jen rýma, takže ani vám domů ji nepřenesu. Nicméně pokud máte před sebou čaj se zázvorem, je to dobrá varianta. A dobrá varianta je to i tady pro nějakého mýho, řekl bych, léčitele. Marku, dobrý den. Jsi taky přinesl snužku receptů od maminky, jak se říká. Jsi taky přinesl příběh. Ano. Příběh. A ten příběh, musím říct, že je takový jako na hranici pro mě. Na hranici v tom, že vy jste to řekl na začátek, jste ženatej, máte ženu, ženu milujete a máte taky maminku. Ano. Tak. Tak vlastně s přítelkyní jsme už několik let spolu. A máme se hodně rádi, ale vlastně tím, že vlastně bydlíme u maminky, tak tam prostě vzniká nějaký mezi nima jakoby tření a různý jako takový snacha, situace. Snacha tchýně. No, maminka žádlí nebo prostě usurpuje si mě jako pro sebe, takže samozřejmě je tam občas vznikají takový situace a musím to věčně urovnávat. A byl bych rád, kdyby se to třeba vyříkali, kdyby se nám povedlo nějak, aby se usmířili nebo našli třeba nějakou novou cestu pro sebe. Proto jste je přivedl sem. Přesně tak. Tak, jestli se to podaří, vy víte sám, že je to 50-50. Mm-hmm. Ono stejně záleží asi hlavně na mamince. Tak si to chápu dobře. No, určitě, no. Jako přítelkyně je taková jako hodná, milá, bezkonfliktní, ale samozřejmě prostě jak už to ty maminky mývají někdy, že prostě ten syn je takový ten mamánek, takže... Řekl jste to vy. No. A jste mamánek? No, já si myslím, že ne, ale že už jako... Takhle, jedináček jste. Pro ní ona mě tak bere, no. Ona prostě jako nechce, že jo, samozřejmě se dělit, takže... Uh-huh. Takže vlastně jakoby vznikají tam právě tyhle ty situace mezi nima. A taky jako... Urovnávat to pořád je docela vyčerpávající, takže... To si myslím. A přítelkyně je jakoby hodná, takže byl bych rád, kdyby to neskončilo jako tak, že se třeba bude muset odstěhovat, nebo... Ale nebylo by to řešení? No, tak jako možností je spoustu, že jo? Jako bylo by to asi řešení, no, ale zase já jako mám je rád obě dvě, že jo? Takže prostě nechci ztratit ani jednu. Počkejte, takže vy si neumíte představit, že byste se od maminky odstěhoval? Ne, to si neumím představit. A jde vám o ten dům, anebo vám jde... Spíš, aby jsme byli pohromadě, ale aby to fungovalo, no. A moc jako to nefunguje právě a to mě mrzí, takže... Mě zarazilo, že vlastně Martina je vaše taková první opravdová velká láska, proto jste si ji taky vzal. Ano. Předtím jste měl holky takový jenom jako, že to je na chvilku flirt. Ano, byl to vlastně první takovej vážný vztah. A maminka ho negovala hned od začátku? Nebo jak to bylo třeba, když jste jí oznámil, budu se ženit? No, tak jako byla z toho jakoby překvapená, ale jako od začátku si myslím, že to nenegovala, ale potom nějak postupně... Jinými slovy, jak se Martina nastěhovala přesně. Do domu. Přesně, jak se tam nastěhovala, tak najednou vlastně tam se to někde jakoby zlomilo a už, jo, protože předtím jsme se jakoby vídali, že jo, ale nebyli jsme spolu každý den. A takhle, když jsou ty lidi pohromadě, tak tam potom začne fungovat vlastně takový to opotřebování a víc prostě se poznávají a můžou i zjistit, že předtím třeba si rozuměli a pak už, jo, jak jsou spolu hodně času, tak najednou si třeba přestanou rozumět. Lidi se třeba i časem mění, takže i to může jako mít na to vliv, si myslím. No já jsem zvědav, jak to bude všechno fungovat. Já udělám dneska takový radikální krok hned na začátku, protože jste tady s Martinou, bavíme se o mamince, já bych chtěl taky pochopit, co Martina všechno tak nějak navnímala od vás. Já ji s dovolením pozvu, Martino, přijďte za náma. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj, hezku. Já bych mohl začít čistě kategoricky. Mm-hmm. Jste se dobrovolně nastěhovala ke své tchýni? No, bylo to spíše jako kvůli Martinovi, protože... Markovi, protože... Má maminku moc rád a
snažili jsme se jako bavit i o tom odstěhování se, ale... To neprošlo. Ne. Martino, když se dívka zamiluje do kluka, začnou spolu chodit, poznávají svoje příbuzní, to je normální, svoje přátelé, kamarády, přece musí dojít k něčemu, čemu se říká střet. Řekněte mi, bylo to tak, že vlastně Marková maminka se na vás dívala vždycky s takovým nějakým odstupem, čím víc se blížilo to, že budete ta prava? No, na začátku to bylo takový jako hezký. V klidu. V klidu, ale když Marek, když jsme se měli brát, tak to bylo takový jako už... Bylo tam poznat, tam že to prostě máma a syn. Tam už jako, přituhlo trošku. No. Tam už to bylo jako špatný, no. Teď mi řekněte, jo. Říkala vám třeba maminka, jako nežeň se, neber si a takovýhle věci? No, tak jakoby ne přímo, ale takový jako nějaký náznaky tam jako byly, jo, že jako, no, byly tam takový náznaky prostě, nevím, jak to přesně specifikovat, ale prostě cítil jsem jako, že úplně se jí to moc nezamlouvá, teda to, že si budeme brát. Začíná tlačit. Trošku tam vzala zpátečku. A teď mi řekněte, jaký to je pro vás, když musíte jít za Martinou a máte dvě možnosti, buď to jí to říct, nebo mít tajemství. No, jako v to tajemství bych řekl, že jakoby je těžký, že jo, protože ve vztahu se člověk snaží být jakoby upřímný, otevřený a právě nemít ty tajemství, takže samozřejmě jako tak jste to těžká vyklopil. Situace. A řekl jste to? Řekl. Řekl jsem jí to a pak už tam byly prostě furt jenom nějaký boje. Chodíte oba do práce, to máte jakože výhodu. Hmm. Maminka taky chodí do práce, takže to je fajn, že převážnou část dne spolu vlastně nemusíte být. O to horší je ale to, že večer jste spolu vlastně vždycky. No právě, no. Tam si myslím, že právě od toho nastěhování se to začalo tak nějak jako zamotávat. A jak to člověk může řešit? Dobře, tak jeden den půjdete do kina, jeden den si půjdete zaplavat, třetí den si půjdete projít jako večer, ale to nejde do nekonečna, protože taky se chcete asi doma podívat na film, nevím, dát si skleníčku. A tak jsou tam i různý situace, jako třeba Velikonoce, Vánoce, prostě narozeniny, svátky, kdy vlastně jakoby tam se vlastně jako potom ukazuje, jestli ta rodina funguje nebo ne pohromadě, že jo? Protože to už je potom vlastně, jsme jako rodina všichni, že jo. Že ve chvíli, kdy jsem si vlastně vzal Martinu, tak už prostě patří do té rodiny a tím pádem, když bychom neslavili spolu tyhle věci, tak to vlastně... Maminka to nebere. No maminka právě, jakože prostě, třeba ji ani nepopřeje, jo, nedá jí třeba dárek, když měla narozeniny, ani nepopřála. Nedala jí žádný dárek, prostě... To jako, že přejde úplně? No, úplně přejde, úplně prostě ignorovat, no. Nesnáší mě, jako. Teď budou Vánoce. Jo. Za chvíli. No. To je šup a jsou Vánoce. A taky, když jsem se s ním bavila, že ti kontroluje věci, prostě... Jo. Vyhazuje mě věci. No, jo, to už se taky stalo, že vlastně jsme hledali nějaké oblečení a pak se vlastně zjistilo, že to vyhodila. No. Nenechá mě dotelefonovat, bere mě telefon, když si chci s tebou telefonovat a To je šílený trošku. Na mě to působí trošku hororově. No, ale zase prostě musíme se, nebo já se snažím jakoby vcítit do ní, že ale já, to nějakým je způsobem bolí, hodnej, že jo? Ona se mě vypiplala od malička a teď najednou přijde někdo, kdo prostě... Kdo si vás vezme. Jen tak prostě, což jako... Musíme to zase pochopit z jejího úhlu pohledu, že ona se starala. No, musíme. Od mimina, že jo. Prostě. Marku, takhle pozor. Maminky milujeme všichni. Maminky jsou jedineční, ano. Ale má to svoje ale. Pořád je tam to ale, které by mělo fungovat ve vztahu k našim vlastním životům. Maminka může poradit, maminka může ukázat cestu, maminka pohladí samozřejmě, nebo když vám bude ouvej, tak zase bude maminka ta, která vás bude chlácholit. Ale maminka vám přece nemůže mluvit do života. To takhle jako nejde, protože já to teďka přeženu. Vy jste mě prosil, že sem přijdete a že se pokusíte Martinu a maminku dát dohromady. Tím pádem vy víte, že vaše tchýně sem přijde.
To vědomí, že sem přijde, to pro vás znamená co? Uvidíme, jak bude reagovat, no. Jak si myslíte, že bude máma reagovat? No, myslím si, že to bude asi docela pízda. Že jako, jak ji znám, tak prostě tak ta přímá konfrontace. Ona, my jsme se snažili několikrát, jakoby si třeba sednout a zkusit to nějak probrat, ale ona vždycky se našla nějakou výmluvu a prostě, aby se tomu nějak vyhnula, takže ona nechce vůbec, jako, jí prostě nebere, no, prostě. Dobře, a teď fakt jako řeknu, právě proto jsem... hysterickou atmosféru, ty Vánoce, o kterých mluvím, mm-hmm. To je za chvíli. Jak to bude na Vánoce u vás, u toho vánočního stolu? No, může to dopadnout ne, jako všel... to představit. To všelijak, nevím. Taky jako, taky to může dopadnout, že třeba odejdem, a, ale zase já ji tam nechci nechat samotnou, že jo, na štědrý den. To je, taky nejde prostě. Takže jako ve mně jsou to takový fakt rozpory, jo. Prostě, kdy mám tady vlastně manželku, kterou miluju, a mám tady maminku, kterou miluju, a nemůžu si jako vybrat. Jako. Ale vaše maminka svého času vaši ženu vyhodila. No, to je pravda, no, ale... Aby šla zase jako domů, co jste udělal vy? No, jako, vzal jsem jí zpátky, že jo, protože prostě, jak jsem říkal, miluje obě a chci prostě nějak, aby to fungovalo pohromadě. Ale jediný způsob, jak jí vlastně donutit je, co byla vlastně poslední varianta, co mě napadlo, tak vlastně pozvat sem, aby, jakoby, jsme to tady prostě rozsadili. Takový veřejný. Myslíš, že to je dobrý nápad? No, myslím si, že jo, prostě, protože jako ono, pozor, Martino, ono je pravda, že někdy tady, je to zvláštní, se lidi změní a chovají se jinak. Ne vždycky, to je zase druhá věc. Ale já se vrátím k tomu, že vás, vaše tchýně, to už jste byla vlastně manželkou Markovou. Proč vás vyhodila? Chce jenom syna pro sebe. A to bylo jako co, že děláte všechno špatně, nebo tak jako? Špatně jsem vám uvařila, zhubnul údajně, jo, špatně jsem udala, ne? Nežehlila jsem u košile. No, to jsou jenom ale prostě takový všechno prostě... všechno malichernosti. Já vím, ale to jste se fakt zbalila a odjela jste k vašim, nebo teda? Odjela. Ano. Už se to nedalo vydržet. Nenechala mě s manželem domluvit. Telefony mě brala. No. Můžu si myslet teďka úplně všechno, ale nechci si myslet nic, abych nebyl zaujatý. Když potom člověk vyjednává, a já se ptám teďka na takovej jako návod, máte tady ženu, ženu milujete, vaši ženu vyhodila vaše máma, vy si pro ženu zajedete a vrátíte ji domů. Kde je dusno? Tam nemůže být prostě hezká atmosféra. Já se pořád, Marku, budu ptát, je to šťastné řešení bydlet v domě vlastní maminky? Já vím, že to je dům, kde jste vyrůstal. Je to dům, který zřejmě jednou bude patřit vám, ale... Já jsem mu říkala, že nejlepší asi odstěhovat se. To jo, no, ale zase prostě nechci, aby tam zůstala máma sama, protože? Prostě... No, to... Ale máma není nemocná. Máma chodí do práce, máma žije. Já vím, ale tak... Máma má kamarádky. Chyběla by mi, stejskalo by se mi, kdybych bydlel třeba někde daleko a viděli by se můžu to říct, to jednou za měsíc. Vy jste tak trošku mamánek. No, trošku, malinko. Vy to akorát nechcete připustit. No, tak už, jakoby... Je to těžký prostě, no. Jako člověk už je nějak dospělej, zodpovědný a... Tak ono to pak působí jako, že když je mamánek, že je nevyzrálej, ale... Ale to ale ne, já to mám, já mám nemusím, rád prostě. Jasně, a... ale ono je mamánek a mamánek, jako jo, to je ale vy jste takový ten, který... Ale chci pomáhat a prostě chci... To je hezký, toto všechno já chápu, ale chápete taky tu druhou věc, a teď se zastávám Martiny, že vám vlastně jako kazí život maminka a že můžete taky o Martinu přijít? No, tak samozřejmě pokud... by to takhle vygradovalo, tak pak bych, jako kdybych musel volit, tak bych volil svoji ženu, že jo. To by mi asi nic jiného už nezbývalo potom. A není to lepší udělat jako na začátku a postavit maminku před hotovou věc, aby se s tím srovnala, smířila? Mě by zajímalo, co by říkali naše divačky, jo. Dívá se na nás spousta maminek, babiček. Co by vám poradili? Protože na jedné straně říkám, zastávám se všech maminek, babiček, zastávám. Ale... Všechno má svoje ale.
No, jak říkám, no, když bych si musel potom ve finále jako fakt vybrat, že by to fakt nešlo, tak prostě bych šel se svojí ženou, no, bych se prostě musel odstěhovat. Napadlo vás někdy, že se odstěhujete vy a že za váma váš manžel přijde? Teda teď nemyslím, odstěhujete ke svým rodičům, protože vás vyhodila tchýně, jako to ne, ale... Asi ani ne. Ne. Já ho miluju prostě. Jo, takže vy to neuděláte. Ne. To je zakopanej pest normálně. To je jako fajn. Vy sem nesete určitý poselství do budoucna. Oba dva. Vy víte, o čem budeme ještě dneska mluvit. Jsou věci, které člověk musí mít nastavené na začátku, protože jsou strašně důležité pro ten další život. Dobře, manželství, to jsou dva dospělí lidé. Když to bude nejhorší, každý večer budete trávit jinde, budete chodit v noci domů, když bude maminka spát a ráno budete odcházet, než se maminka probudí. To teďka říkám šílenost. Ale až jednou budete mít děti, tak to už vlastně nepůjde. Tak já říkám, já jsem si myslel, že vlastně tím, že jsme se vzali, takže vlastně naopak jako uvidí, že opravdu je to vážný vztah. A že to je doopravdy. Že to přijme a že to prostě jo. Když a on je to horší, než když jste spolu chodili. No, je, no. Protože si myslel, protože... že spolu jenom chodíte a že se nevezmete. A že třeba se rozejdem, že jo, nebo no, já ale nevím. Ale přišla by jiná, tak by nebyla tak... Martina, promiňte Martino. No. Přišla by Žaneta, nebo Lenka, nebo Sonja, nebo nevím. Právě, takže. Jako... Je to takový prostě neustále hledání nějakých kompromisů a někdy si myslím, že je prostě nejlepší, když si lidi prostě fakt jako to řeknou z očí do očí prostě tak jak to cítějí. Třeba se dozvíme něco, co jsme nevěděli, třeba co jí konkrétně, jestli tam něco konkrétně jí vadí, nebo jestli je to opravdu ta žárlivost, že můj syn je jenom můj. Udělala špatně. Já si nemyslím, že bys něco jako udělala špatně. Já jsem jí to i slíbila, že si jí postarám o syna, ale... Já jsem to viděl několikrát, že se jí snažila prostě se všem pomoct, ale... Já mám od maminky jednu hezkou SMS-ku, to vám musím přečíst. To je jenom tak pro vaši zajímavost, abyste věděli. A to v tom studiu bude i moje Martina? Tak jsem odpověděl, že ano, to tam nejdu. Já si myslím, že to mluví za všechno. Tam je to prostě, na jedné straně maminka řekne moje Martina, takže si řeknete a moje Martina taky přijala, ale pak je tam, to tam nejdu, takže vlastně nepřijala. Martino, kdyby sem přišla, kdyby uznala svoji chybu, kdyby se třeba omluvila nebo cokoliv, dokážete zapomenout, dokážete fungovat dál? Asi ne. Bylo toho moc. Já bych ráda, aby se Marek třeba postavil a aby viděl naši budoucnost trošku lépe. A nezbývá, než prostě, když to nepůjde, tak se odstěhovat. No. Já to plně chápu, ale uděláme oba dva první poslední. Ale odpustit nedokážu. No, samozřejmě, čím delší dobu to trvalo, tak tím víc se to jakoby... zkomplikovalo, že jo. Takže pak se těžko hledá ta cesta zpátky. Rozumím tomu. No. Vaše máma, vaše tchýně tady je. My jsme jí nenechali poslouchat to, co jste tady říkali, aby to hned nebyla smršť nějakých věcí. Nicméně ona stejně ví, že tady jste oba dva. Asi je to rozumná paní, která ví, že jsme rozebírali hlavně jí a to vaše společné žití. Jste připraveni, že ji pozvám? Já si myslím, že můžem. Můžem. Stejně by vás to neminulo. Nebudem to odkládat. Ano, prosím. Dobrý den. Ahoj, mami. Padl vám portnář, ale to nevadí, já vám ho dám zase vedle. Hanko, jednak chci poděkovat za všechny ty SMSky, když jsme domlouvali tady to natáčení. Nicméně, já musím začít u vašeho syna. Jaký je váš syn? Jaký je Marek? Marek je úžasný, veď. My jsme zůstali sami s Marečkem a
Marek měl vždycky všechno, co potřeboval. Já jsem ho měla na prvním místě, já jsem v podstatě mu obětovala celý svůj život. Já jsem se už po druhý nevdala a to je pravda. Prostě cokoliv jsem dělala, bylo to vždycky jenom pro něj a na prvním místě prostě nemůže mi říct, že bych se nestarala nebo že bych... To on neříká, to Hanko zase chraň Bůh, já vím, že jste neposlouchala teda ty věci, které tady říkali. Marek o vás mluví hezky. Musím na druhé straně říct, že Martina o vás taky mluví hezky. No. Navzdory tomu všemu, co se děje, k tomu se za chvíli dostaneme. Ale mě zajímá napřed ta odloučenost, protože vy jste mi psala, že váš muž vás vlastně opustil, když byl Marek malý dítě, mimino. Ano. Proč to bylo? No, našel si mladší, hubenější, hezčí, prostě jednoho dne odešel. A ty tenkrát jste byla ještě mladá? To ano, ale asi poznal někoho jiného, ale já se na něj nezlobím, no tak to tak mělo být, tak se tak stalo. Já jsem byla smířená s tím, že prostě s Marečkem budeme a já jsem neměla pocit, že by to Markovi chybělo. To ne, to jsem ani nechtěla říct, samozřejmě. Já myslím, že jste starostlivá máma. Já myslím, že jste se postarala. Nakonec i dům jste udělala jako klíčku, teda to je dům po vašich rodičích, ale vy jste to předělala, takže ten je hezký, co jsem viděl na fotkách, které Marek ukazoval. Přece jenom člověk, a to mi asi dáte za pravdu, když postupuje věk a když jsme potom v tom stejném věku, protože my jsme ve stejném věku, tak těm našim dětem přejeme to nejlepší. To tak prostě jako je. Chceme, aby byli šťastní, těšíme se, až si najdou svého partnera, aby měli dobrou práci, to zázemí, buď to teda mají u nás, nebo si najdou svoje. Těšíme se potom na vnoučátka třeba. Jaký plány vy jste měla s Markem? No, Marek se ve škole učil báječně, takže prošel střední školou, vyšla mu i vysoká škola, no, ale to by nesměl potkat tady milostivou, že? A přestala co ho to bavit. No ne, no já říkám, co je pravda, že jo. On měl dostudovat, měl to být inženýr a dneska co? Jako, chodí do práce od rána do večera. To nebyla moje představa, ani jeho. No Marko, řekni. No, no. Jako proč jsi nechal tu školu? Prostě to takhle nějak vyplynulo. Prostě ona tě jako nebavila, ne, ona tě k tomu přemluvila, že jo? To ne, to určitě takhle to nebylo. To studium prostě už mi to nedávalo. Pořád něco máš, pořád. To jakoby ne to. Já. Stále. No. Jako, ale tak jako když nic neumíš, tak co s tebou? A co neumí třeba? No, víte co, Marek má, chodí v košilích, no. Dneska zrovna se to moc nepovedlo. Ona neumí žehlit košile, rozumíte? Ona neumí ani ty věci, to oblečení uklidit správně do skříně. No, tuhle jsem tam byla. Představ, u nich? No, u nich ano, nahoře. Tam mají sice jako vchod, ale já jako mám klíče od Marka. Jako proč tam jako jdeš? Jako bez no nás. Prostě jsem se šla podívat, protože jsem něco zapomněla. Tuším, že talíř si mi zapomněl přinést, že jo? No, tak jsem tam viděla ty věci. No, tam sice nějaký prkno bylo, ale jako... A mně to připadá, že to hrozně máme zveličuješ. Jako. Jak zveličuju, když to neumí? Že prostě jakoby spíš hledáš nějaký důvod, místo, aby si s ní našla nějakou ale cestu. Ale pochop jedno, ty jsi měla... Tak hledáš pořád nějaký... Ale jsi zvyklý na určitý stát, ty mlč. Já se snažím ti pořád, nebudu mlčet. Nehadejte se mi tady, Řečko. Já nedu... Trošku, vidíš trošku to, jak trošku mě, to sklid, jak na mě nasazuje, trošku vidíš to? Sklidně, mami. Fakt. Pojďme se bavit trošku racionálně, rozumně. Já jsem vás tady nechal, já to jenom vysvětlím mamince. Marek mě poprosil, abyste sem přišli vy dvě a že chce, abyste nějakým způsobem dali ty svoje životy dohromady. Proto já se toho moc neúčastním, zakřičím, nebo se budu vztekat, nebo položím otázku, když budu pokládat, že je důležitá. Marku, ale tady máte maminku, tam máte vaši ženu. No, je to prostě moje manželka, no, tak musíte se k sobě zkusit najít nějakou musíme. Cestu. No, určitě, protože žijeme pohromadě a musíme nějak fungovat jako rodina. Jsme prostě už rodina. Samozřejmě, já jsem celý svůj život věnovala jenom tobě. Já nic nemusím, Marku, opravdu ne. Já to vím, mami, já si toho vážím a já ti za to děkuju. A pro mě to hodně znamená, vím, že jsi mi prostě obětovala opravdu... To no, hodně, no, hlavně, že jsi mohla chodit na zábavy a místo toho se starala prostě o mě.
Já to respektuju, ale prostě teďko mám svoji ženu a jsou tam prostě určitý věci. To neznamená, že ti vezmu syna, nebo já nevím. No ty už si mi ho vzala, protože podívej, nevzala. Jak dneska přišel. Nevzala, určitě. Vždycky chodil elegantně, košile, krásně. Ale teď mu to sluší. No ale to není jako, myslím. Takhle nechodí přece můj syn. Proč, jakože nepřišel v košili, já taky nemám, já mám Mickey Mouse. No ale takhle jsme se domluvili, takhle jsem se oblíkal, jsem spokojený, takže. Marku, ale prosím tě, jako nemůžeš chodit takhle, ty mě opravdu, pořád, mě na tobě záleží. Ty mě, mami, vidíš pořád, jakože jsem prostě někde vystudovaný, já jsem úplně prostě bez stresu inženýr, s tebe. Nebo tohle, ale já prostě jsem si vybral jinou cestu, jak říkám, jakou škola cestu? Prostě už mi to nenaplňovalo. Cestu, kdy mám tady svoji ženu a... No, tvoje žena, no my se opravdu máme moc společnou budoucnost. A ona mě nerespektuje. Jo. Kdyby přišla a poradila... Ale v čem vás nerespektuje? Já do toho vstoupím. Hanko. Co ty pořád hledáš jako za problém? No problém je v tom, že třeba se neporadíš, jak on má mít vyžehlený košile, trička poskládaný, saka, no ty džíny, to je taky nevhodný. Ale oni to mají... Kdybych to udělala 100% dle tebe, nikdy nebudu ta dobrá. No to nebudeš, to je pravda, no. Já jako... Můžu se vás na něco zeptat? Já jsem říkal, že to tady otevřu. Proč jste Martinu vlastně vyhodila? No protože otočila můj život a tady Marka, že úplně na ruby, jako úplně zbytečně. Jako ale vy jste vyhodila synovou ženu? Jako dokážete si, Hanko, představit, že třeba Marek by pro ní zajel a už by se navrátili? No to on by se nedovolil, viď Marku, to on by mě nenechal, opravdu ne. Já to jsem se o tom... s tím tak jistá? No určitě, on ví, jak se máme rád, jak mi na něm záleží, on to ví. Já ti mám taky rád, mami, ale prostě kdybych prostě si musel vybrat, tak prostě budu podporovat svoji manželku, prostě tak bych musel s ní odejít. Tak myslíš vážně? No. Po tom všem? Ale ty to bereš jako prostě, že bych tě opustil, ale takhle to není. Já prostě, ona je prostě moje budoucnost, můj život dál. A já jsem jako co? Já budu na druhé koleji. Máma, vždycky budeš co? Moje máma. Já to vrátím pár let zpátky. Představte si, že existovala jedna mladá Hanička, ta se zamilovala do kluka. Toho kluka si vzala, měli malýho chlapečka a bydleli jste jinde? Nebydlala jste u svých rodičů? No, nebydlala, no. A váš muž tenkrát taky nebydlel u svých rodičů? No. Soudě podle toho, co jste tenkrát psala, bydleli jste sice v garsonce, ale bylo to fajn. No, bydleli jsme tam sami, ano, to souhlasím, ale no. Tohle je úplně něco jiného, to je a můj syn. Mi... To je prostě... Aha, takže váš syn je něco jiného, než jste ale vy. Ale nepřišla bys u něj. No, ty už jsi mi ho dávno vzala, protože podívej se, jak vypadá, zhubnul, špatnou stravu neumíš vařit, kromě teda žehlení. A vůbec jako si nepořádná, na to Marek nebyl zvyklý, jako. Kdyby jste si nepořádná? Přišla, zeptala si se. Vaše žena je nepořádná. Já si to nemyslím. No je nepořádná. Podívej myslím, se na že, sebe. Že pořád hledáš spíš nějak, jak bys prostě... A ty hledáš aby, mouchy na vše. Přesně, jako a zveličuješ vždycky byl všechno dokonalej, strašně. Vždycky byl v očích, který ale ho potkával. Teď dokonalej. Se na něj podívej. Ve tvých očích byl dokonalej. Mě by jenom zajímalo, co by tomu řekli třeba vaše kamarádky, které to třeba uvidí, co by tomu řekli úplně cizí lidé, když nás tady tak jako vidí a poslouchají. To je úplně jedno, jako ne, já vím, ale dobře, jasně, musí nám být jedno, co si myslí no, druzí, protože jste. Nežijeme jako životy podle druhých lidí, to vůbec ne, to jsem nechtěl říct. I když někteří mají tendenci pořád nám ty svoje životy tak nějak jako odsouvat, že bychom měli takto žít. Marek je tady s Martinou z jednoho důvodu. Ten jsem řekl. To je ten, abyste se vy dvě usmířili, protože se třeba blíží Vánoce. Dovedete si představit Vánoce u vás doma? No. Štědrovečerní stůl? No nechci být sama samozřejmě, ale já vím, že Marek bude se mnou. To... A se svojí ženou? No se ještě uvidí, jako to. Jak se uvidí? No tak... Jako, já nevím, tak jako... Já si nedokážu představit... Já si myslím, že jsi si vybral špatně, promiň teda, jako... To dobře, není jako... ale tak... Já si to nemyslím prostě, jako Martina... A ty vlastně nemyslíš vůbec, skvělá jako... manželka prostě... Do té doby, co jsi potkal tady... Ale to není tak... týdenní záležitost.
No právě, jako je to všechno na ruby a já jsem z toho špatná, nikdo... Nebuďte. No. A přišli ještě skrz druhý důvod, to už je na vás. No, my bychom ti chtěli něco říct, to je ta druhá věc, proč jsem vlastně vás, proč jsme tady dneska. A to, že vlastně Martina čeká miminko. Takže budeš babička. To nemyslíš vážně a ty to věříš, že to je s tebou? Prosím. No, proč promiňte, já toho nevěřil. Marku, ty jsi mě tak zklamal, jako, že i na tohle skočíš. Ty jsi neuvěřitelná. Ty bys si na mě spíš radost, ne? Co? Tak. Možná bych čekal úplně všechno. Dobrý. Martinko, to měl být. To se nějak urovná. Tak vyřešíme. No. Vyřešíte. Nečekal jsem teda, že odejde, no. Tak toto bych nečekal ani já a ten slovní projev k tomu zbytečný je asi hodně za čarou. Asi jako hodně nemá ráda. No. Já to řeknu zjednodušeně. Máte vedle sebe ženu, kterou milujete. Byla tady maminka, kterou milujete. Maminka miluje bezmezně vás, to tak je. A ať by to byla Martina, Žaneta, Sonja, nebo co jsem to říkal, Lenka, ještě tuším, tak ono by to bylo úplně jedno. I kdyby byla sebe dokonalejší, tak prostě pokud by to nebyla, promiňte mi, dívka, kterou vám takhle maminka postaví jako a tu si vezmeš, jak to bývávalo, tak to fungovat prostě nebude. Moje rada. A já nejsem ten, který dává rady. Odstěhujte se. Fakt se, mladěši, odstěhujte. Jako když jsem to teď viděl, tak... Ne, fakt se odstěhujte, alespoň na nějaký čas. Možná maminka pochopí po chvíli, když nebudete 3 měsíce s ní, půl roku s ní nebudete. Třeba pochopí, že udělala botu, třeba potom to miminko, který se narodí, tak jí prostě obněkčí. Možná taky ne, nevím. Ale já si myslím, že tudy je cesta. Nevím, možná se mnou někdo nebude souhlasit, nevím. Ale já bych to rozhodně řešil tímto způsobem. Umíte si představit přijít domů? No, to nevím, co teď já bude doma, ne. Takže asi to... Je jediná možnost, která teď připadá v úvahu. Víte, co jste tady říkal? Když odejde? Tak holce, nedá nic dělat. Budu muset držet se svojí ženou a jít s životem, prostě jít dívat se dopředu. Ty rodiče jednou prostě musí prostě se holce s tím smířit, že to dítě prostě odejde z toho domu. Takhle to je. To je prostě pochopit, že má svůj normální koloběh života. Takhle to v životě prostě je. Teď bych vám přál jenom nejraději třeba dvojčata nebo trojčata. To máte rychle zase ono, to já už si dělám legraci, ale aby to nebylo tak pesimistický. Souhlasím s váma, že potom po čase se může ta situace třeba změnit. A já si myslím, že se změní. Já si myslím, že se změní, že teď je to jenom taková euforie. Nevím, jestli byl úplně dobrý nápad studio nebezpečných vztahů, nevím. Protože maminka si možná dokázala, že to zvládla, nezvládla to. My vám moc děkujeme, že jsme se mohli přijít. No, tak ale jsme všichni víme, že čekáte spoustu miminek. Tak začnu u vás. Děkuji vám. Taky, sedněte si tady ještě u nás. Děkuji taky moc. Hodně štěstí vám přeju. My rodiče, my to máme někdy popletené v té své hlavě, že jo? Někdy bychom chtěli pro ty děti opravdu jen to nejlepší, ale za každou cenu. A hlavně, co je to nejlepší? To je to, co si myslíme my. Tak možná bychom to měli taky přehodnotit. Přátelé, já se s vámi loučím, těším se na vás zase zítra.